Tak. Než mi to tam. No, otevři si to. Otevři si to. Dej si to na tu stříkačku. Dej si to na stříkačku, tak. Teď si propíchni tady tuto. Drž si to pořádně, propíchni si to. Tak. Tak. Probudni. Tak, otoč to, zhrnu hlavu. Ne, se to tam drží pořád. To bude držet, neboj se. Otoč to zhrnu hlavu, ať máš jehlu ponořenou v tekutině, až takhle. Tak. Teď si natáhni. Ahoj. Kucí. Tak, už to jde. Teď podržíme to druhou rukou, to chytne. Dobrý, tahej. Dobrý. Tak, vyndej to. I tu jehlu. Tak. Pojď jehlu. Teď pojď jehlu správně. Tady nechám v tom fízáku, jo? Tak, teď si dej křídlo na to. Co si píšete? Jdu na masáž příští týden. Křídlo? Další půjčka. Tak. Odmontuj si tu zátku. Tak. Věď si bublinu, pomaličku, jo? Máš mysli, až ta bublina vyjede nahoru. Stačí! Ty blázne! Říkám pomalu. Tak, máš to připravený, jo? Tak, co teď? Teď já. Půjdeš sem? Nebo sem? Ne, sem půjdeš. Tady se musíš začít učit. Tady. Je tam? To, co mi dáš? Já jsem si nedal ozemfikovou věci. Tu zhora. Takhle. Druhou. Teď si vemeš taky proti sobě. Takhle. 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 Tak. A teď si jak je pro mě. Dobrý. Teď děláš co? Odezinfikuju dílku. To je dobré. Tady ty jsme blbě odvěděli. Jo, mám. Ale teď je krásně vidět. Na dezinfekce to jakoby smyje tu špínu. Jakou špínu, já jsem se sprchoval. Aha. Ale jakože to odkryje. Tak pojď ty. Tak jdeme na to? Ne, zacvič. A proč mám cvičit? No a co ti nám chybí? Co ti nám chybí? Pořádně to utáhni, musíš mít vždycky na straně, ne ze zhora. Tak, tady to utáhni, aby bylo na straně. Ještě. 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 Dobrý. Ještě nepumpuj. Stačí? Najdi si to pěkně prstíkem. Je tam? OK, tady jde vidět. A pojď pomaličku hezky. Jak pojď pomalu? Nejdřív si to nesundavej a ukaž mi na té žíle, jak pojď pomalu. Tak, ale musíš mít rovně to křídílko. Zároveň s tou žílou. Tak, si to šáhni. A takhle půjdeš. Tak, sundej Můžu jít takhle teda s bokem. To bys musel jít takhle. To bys musel jít tak, aby si viděl, jak to dělá. Ta Veronika se chytne úplně bokem a takhle jede. Jo? No, tak já to udělám hore. Hore, ale musíš mít ty křídla nahoru, nesmíš mít takhle ani takhle. Právě proto, abys měl to sešikmení na té jehle, abys měl nahoru.
Jo, tak sundat. Takhle. Tak. A pomaličku Ještě zacvič. musíš jít vysloveně pomalu, jo, aby si viděl, kdy ta krev tam nateče. Jo? Protože kdyby si jel rychle, tak se stane co? Stop. Kdyby si jel rychle, tak se stane co? Bůle. No a proč se stane bůle? Protože by si projel skrz. Tak, takže musíš jít pomaličku a jakmile se udělá červená, tak co uděláš? Odpojím škrtidlo. Ne, zastavíš. A, tak, musíš pozor. Nesmíš jet takhle na tu žílu, musíš jet zároveň s tím. Tak, a jít moc pod velkým úhlem. Chytni se taky ze zhora, tak aby tě nepřekážely prsty. Chytni si ho tak, aby si jel jakoby, že pod tím nic nemáš, jo? Nemáš pod tím prsty. No, máš tady ty prsty pod tím. Tak, takhle, tak. A ne takovýhle úhel, menší úhel. Míň to skloň. Jako kdyby si jel po kůži skoro. Máš moc velký úhel. Takhle, já ti ukážu. Okay, takhle vemeš, takhle a takhle jedeš. Vidíš, ty děláš tohleto, vidíš to, ten rozdíl? No to je bomba. To není pes, to je lenochocit. Takhle koukej, hele. Vidíš to? Když takhle vemu z boku, ty uděláš tohleto, jo? A máš je takhle, jo? Jo? Takže ne takhle, ale takhle a mírně a pomaličku. Jako nepojedeš takhle rychle, pojedeš a zároveň po žíle jeď, máš to ještě šikmo, tak tady ten prst si dej pryč. Počkej, ještě zacvič. Je tam krásně vidět. Prostě tady ten prst si dej pryč, tady ten prst si dej pryč. Tak. A koukej se, musíš se koukat tady mezi ty prsty, aby si viděl, tam nateče krev, jo? Tak moc velký úhel. Moc, ještě dej ten zadek dolů. Tak. A tady píchni. Pomalu. Tak. Teď jdeš krásně pomaličku a koukej, až tam bude krev. Tak. No ale už máš krev. Už to máš krev, jo? Já trošku koukni, vidíš to, jak přitáhnu? Jak jde? Ty jsi tady udělal chybu, jestli jsi tady nenechal vzduch. Drž to. Ty udělal si chybu, jestli jsi tady nenechal vzduch. A díky tomu ta krev ti nenatekla takhle hluboko. Drž to. A takže když vidíš, že tam je málo krve, a nejsi si jist, jak si také přitáhneš a vidíš, kde je ta krev, takže je vidět, že jsi Kdybych také přitahoval a ta krev tam nešla, tak by to znamenalo, že jsi projel skrz a musíš se trošku vrátit, jo? Honem, nebo se to zase ucpat. Tam nemám léky, tam mám jenom fízák. A to podrž, ne, drž si to a odepni mi škrtidlo. Tak a teď pomaličku mi tam ten lék. Ne, ty jedeš. Tak ty mi to drž. Ne, ty si uděláš také sám. Počkej, já to nezvládnu. Tak držím a ty jeď. Vidíš, jak to jede? Tak a ne, musíš mít tu stříkačku nahoru, aby jsi vám nepustil tu vzduchovou bublinu. Vidíš tu bublinu, co je v té stříkačce? Tak si tady úplně nahoru. Ne, takhle, potočí nahoru. Tak. A pozoruj, aby ta bublina nešla dovnitř, jo? A dávej. Tak, koukej na tu stříkačku, aby ta bublina nešla dovnitř. Ještě si to postav nahoru, jako ke stropu to dej. Tak, ještě. Tak a můžeš. Tak. Dobrý, tak. A teď už tam za chvilku půjde bublina, jo? Tak a už jede bublina, vidíš to? Už jede. Jede, vidíš, kde je? Jo. Tady je, vidíš jí? Stop. No, ne, já stop, ty stop. Polož si to, chytni si to tady, Tak, dej si čtvereček. Udělej si takovou tu housenku. Tak, super. Pořádně to přitlač.
Ne, až tím švedečkem. To přitlač pořádně. Tak. A vytáhni. Super. Dobrý, ne? Plácnout. Plácnout, ty. Nehraj si s jehlou a plácni si. A teď tam může bublina. No, dobrý borec. A teď to byla... Ještě trošku. Tak, zavolej Barču. Ještě to bogán. Zavolej Barču, ty to bogáne. Stopní kameru? Ne, já to tu nechávám. Malčí, teď máš ty. Lenochod se jde koukat. Super, Lenochod. Tak Zítra pojď. budu dělat něco jiného. Krásný Barču. Tak. Odpoj si křídlo. Tohle to zamáčkni do toho žlutého krytu, ať to nedělá, ať se o to nepíchne nikdo. Ne, ty máš žlutý kryt na té jehle. Tak, teď. Vem si tohleto, napoj si to na ten fízák a natáhni si tu, jo. Tak, musíš to mít otočený, teď máš do vzduchu. Musíš to mít otočený. Vzhůru nohama. Tak. Dávej na to bacha. Jo, drž to, drž to. Tak, propíchni si to. Tady? No. Drž si to tady. Tak. Až úplně... Počkej, když jsi zase někde v plastu někde. Marčí, co ty hadry tady na zemi? Tak, otoč to vzhůru nohama. Tady si to chytni, tady si také chytni. Tak, a natáhni si. Tak 10 aspoň. 5, 10. Takhle. 5. Tak co? Čekaj, já se poradím. Ne. To se občas stane, koukni, jaký tam máš potla, víš, jak je prohnutá. Takže ty vemeš, nabereš si vzduch. Jo, máš ucpanou tu jehlu. Tak. Tady ještě jedna. Jak si ji bohla, jak si ji ucpala, víš? Tak. Tady ještě jedna jehla. Rozbal si to. To se dělá tak, že to protlačíš dovnitř. Na druhou stranu. Tím papírem ven. Ne, takhle si to otoč a také to protlač. Ne. Taky si to vemeš a také to protrhneš. Ne, nešej na to dostanu. Vem si tu stříkačku, jednu si to nasaď. Tak. Odpoj. Kryt. Propíchni. Otoč. Pust tam ten vzduch, ať se ti vyrovná jakoby to, co chceš dostat dovnitř, tak aby si dostala ven. Jo, ty jsem dostala tlak, jde to líp. Jo, ale převlíkni si zatím. Jdeš? Počkej, pomalu. Tak vidíš, jak to teče? Počkáš, až to nateče, jo? Tak, vytáhneš to a dáš si tam takhle, koukej. A máš ty tvář zároveň a ty potřebuješ, že jsem měla trošku vzduchu, tak si také natáhneš vzduch, jo? Tak, já ti pak vysvětlím proč. Teď si to odpoj. Dej si to na křídlo, rozbal si křídlo, tohle to vem a dej sem. Rozbal si křídlo. Tak, napoj si to na to. No, Já už umím to sám. no paráda, Ježíšku. Musíš si na tu zářku. Taky mi to říká, jak jsi šikovnej, no. No, dej si to. To oba s babičkou Tak, jak to, že šikovnej. nemáš vyidentifikovaný ruce? Pojď nejdřív. Ne, tak, Já pojď. se nedá, Jo, protože tak. jsem ho koukla. Tak, pořádně protřít.
takhle. Z druhé strany. Takhle. Tak, dobrý. Tak, teď si najdi žílu. Tady. Je tam? Tak co teď? Dám škrtidlo. Dej škrtidlo. Na bok si dej to škrtidlo. Tak, a utáhni. Pořádně. Ještě. Dobrý. Můžeme si ublížit. Vy neuvidíš. Tak co teď? Zapumpuj. A dezinfikovat nebudeme? No, to použijeme. Tak, dobrý. Cítíš jí? Ano, hodně. Tak, teď mi ukaž s tím krytem, jak půjdeš pomalu a pod jakým úhlem. Tak, správně. Tak, super. A máš seříznutí nahoru? Máš, že jo? Nahoru? Ne. Tak, to máš dobře, tak. Dej si to. Tak, a tady musíš mít ten vzduch, víš proč? Aby se ti tam líp natekla ta voda, protože ta kapalina má větší odpor než vzduch. A máme jako vyzkoušený, že když je tam ten vzduch, tak líp nateče voda. Líp nateče krev. Takže musíš se koukat mezi těma prstama, aby si viděla tu hadičku, jak mi tam nateče krev. Jo? Jak mi nateče krev, tak uděláš co? Tak zastavím přimáčku a bude se dávat krev. Hlavně musíš zastavit. Když nezastavíš, tak se udělá co? Bum. Co bum? Nevím. Tak projdeš skrz žílo, bude špatně, že jo? A je to každý chytráku. Pomalu, tak, a budeš mírným úhlem, jo? Počkej, než si najdi, prstem se tam najdi, kde seš. A musíš být zároveň s tou žílou, nesmíš jít ani takhle, ani takhle. Takže nejsi zároveň. Tak. Koukej mezi prsty. Pomalu. Tak, si tam. Přináš mi si to tak. Tak. A pomaličku, teď si to musíš nahoru, aby jsem vzduch měl nahoře, aby jsem ho nepustila. A pomaličku. Koukni, jak to jde, jo? A co jsi ještě zapomněla udělat? Povolej škrtidlo. Tak, můžeš. Pomaličku, jo? Sleduješ, aby tě nešla bublina? Tak můžeš. Už jde bublina. Už ji máš tady. Tak, už tam dala moc. Stůj, nespíš mi dávat vzduch do žíly. Jo? To bys byla špatně. To se nesmí dostat vzduch do žíly, jo? Takže teď vem. Také mi to přivři. Tak. A vytáhni. Dobrý. Super. Tak ty zkoč do nůžky ještě, uřízněme to. Ukaž. No, dobrý, super. Už si myslel, že jsem ještě třeba, ale se rozpát, ticho milon. Lenochod. Už to máš? Ne, to už jenom trháš. Dobrý. Mařeno, ty jsi to ustřihla. Ty jsi to neustřihla takhle, ale takhle. Ty jsi ostřihla pravidelně celý poštářek. Aha, tak to naleď, no, ty, aha. Ty jsi to střihla, ne takhle, ale takhle. Zacvaknout do jehlu.